Dobrý den, přátelé. Vítám vás na kanále Tajemné Slezsko. Jmenuji se David Teravír Lehocký. Samozřejmě Teravír je moje přezdívka, kterou už nějaký ten pátek používám. Ale proto tu nejsem. Dnes je totiž přesně rok, co jsem vložil na tento kanál své první video. Najdete ho pod názvem Tajemná místa Slezska, zázračná studánka. A proto i dnes nemohl jsem jinak, než toto místo navštívit. Za mnou vidíte kapličku, která zde byla postavena, aby se lidé chodící ke studánce mohli pomodlit k Panence Marii. Později vám ji samozřejmě ukážu, ale teď je čas si připít. A to ničím jiným, než zázračnou vodou ze studánky. Tak tedy na další roky kanálu Tajemné Slezsko, které přivede mnoho dalších sledujících a ještě více odběratelů. A než vám to tady trochu ukážu, chtěl bych poděkovat všem odběratelům za odběry i za lajky. Děkuji vám, přátelé. A teď už vám to tady konečně trochu ukážu. Také bych vám chtěl oznámit návrat tajemných míst Slezska, a to každý první pátek v měsíci. Poté, jako obvykle, každý další pátek budou tajemné pověsti Slezska. Také jsem se rozhodl změnit znělky, a to jak u tajemných míst Slezska, tak i u tajemných pověstí Slezska. Tedy ten druhý rok kanálu Tajemné Slezsko bude nový a doufám, že se vám bude ještě více líbit. Občas také vložím videa, která jsem původně neměl v záměru zveřejňovat, ale pak jsem se rozhodl jinak. Ptáte se, jaká videa to budou? To vám zatím neprozradím. Jediné, co vám řeknu, je, že se týkají míst, na která jen náhodou narazím při svém putování. Proto také nebudou vycházet pravidelně, ale jen občas. A to by tedy bylo vše, co jsem vám chtěl dneska říci. Sledujte tedy nadále kanál Tajemné Slezsko a kdo ještě nemá odběr, tak to rychle udělejte. Ještě jednou všem děkuji.